Full box! Čum, teď jsem ti ho nahitoval na jedno a teď ho zaš**, no, samozřejmě. Dělat buzda, ty jsi mašina. Dostal full box. Ding, ding, ding! Double ding! Double ding! Full box! Come on! Utíkej, utíkej, šéfe, utíkej, utíkej! 20, krekle, nahit, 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 to je můj 130! JETI! Až tady fialovo automatic sniper. Klid, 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 klid. No, kdo říká kvit, vole, prostě. No, však jo. Kuču, a čas, vole, publik. Oh! Oh! Ah! Já budu mít minigun vlastně. Dobrý, začal smurfem, začal smurfem. Počkej! To jsou boti! A jo? Ne! Ne! No, GG. Žil. GG? Nežil. No, to dáte. Co dělaj? Nevím. Půjď tebe. Můžeš ke mně? Jo. Když to není naša. Dej mě kostky, kostičky, kostičky. Ta? Dík. Dostal jsem. Krek, krek! Dobře, já jsem vám nechala. Jsem vám nechala, ta Hilusa. Já jsem tomu majmu dal pár. Ježiš, to je nějaký Čech, mlej. Aha. Neumírej, jinak budeš na TikToku. Klidni to, vela, ta vola. Dobré, já jim vola. Ne! Ne, já budu na TikToku! Dobrý, nebudu. Dostal minus 100, vole. Vole, nazdar. No, zabil tě buzben, prosím tě, klidně, vole. Ne, to bych fakt nedal, to mě zabil buzben. Teď může hledat Triona. No, ty drž p***a, tebe dokonce porazil v realistika. Mám pet, pojď. No, to je dávej, vole. Mám Dave'a, věnujeme tu. Proč to furt děreš? Nevím. Nemám co jítovat, čauky. Aha, punka, počkej, proto si skočím, ale rychle. Punka se neseknul, ale pardon. Přihraj, vole, toho, no. No to z Hugo, který byla. Modrá čárčka, aha, to je ta modrá pumpa, já už mám modrou. Já mám zase zlatý, nemáš kostičky ještě? Pět. Co? Pět. Dej! Tak je tam máš, vole, ty a kolik mě chybí? Ještě 15. A ti pryc? Já, ještě zomboně. Tady. Jen tam. GD, teď se nás zabil. Rape Dave, tak musí dát sup. Že jsi dostal nehorázný s***. Čau, Cigo. Jseš malý, pozoreš. Počkej, teď si nás zabil, jako myslí, teď nás zabil Violet, že jo? Protože ty zahrál plnou píče zase. Co máš, ty k***a? Tady je rýbu! Jak to bylo? Už se nejrýbu. Jele, jedna ten Mark tam. Stejně, ale nemáme co dělat. Stejně to je dead game. No. No, jeb, jeď dal, ne, jeb. Já ani nevidím, kámo. My god, tady mi volá celkem. 20.
Počkej, tak já si beru tady loď, vole, ať se kam chceš. Tak jedem na to, má to na aha. Ty se zmizelo. Aha, no tak to je skama. Ono se to portlo tam na jinou stranu mapy. Počkej, beru loď a jedu. Jedu za tebou, už jedu. Já jsem tady borci, já jsem tady. Já vím, já jedu. Posílám rakety. Ale ne do mě. To nebylo do tebe, vole, to mi ujelo. Kamino! Kamo skáču, děkka. Počkej, vělo, teď čili. To má si pase, vole. Ten u mě má čárčku, vole. Dvacet, ten u tebe. Vole, pojď tam ty k***o! Pažo? Ty máš, ty jsi m***o úplnej. Dělej. No tak to asi nedám. Stůj! Dělej. Jestli teď nezvednu, můžeš si dát to sám. Dobrý. Ne! Jo! Yeah. Dělej, expanduj se! Pojďte, počkej! Pomoc! Čau! To nestálí, k***a, to je sekal. 113. Já si pedu na zombíky, čus. Počkej, já jsem pedul, jak si ten mytický. Hned jsem tam vyjel, tady, počkej. Dej mi 2 sekundy, prosím tě. Kde jsi pedul, vole? Nevím. Já jenom naberu, vole, kostičky a jdu. To mi nestačí pořád. Dobrý, mám na mytické, jde pryč. Let's go! Nice! A to je dobrý, že nemůžu víc z té zóny, vole. To zase není taková mrdá ty zombicí, když nemůžu jít ven. Dej mi mini náboje. Čau, Stanks. Jo, samozřejmě. Dám ti 5 do držky možná tak. Dělej ty mimino. Jo. A mimino, vole, co ti líže, vole, tým má mě. Co? Halo. No? No to je na tebe, vole. Máš frajerku? Skoro. Dobrý, jdeme. Jdu zpátky do toho fightu. Nebeš jí tamhle. To je nějaký let's go. Ježiš, já mu lehnu na držku. Ne. Opětuj palbu. Nevidím, jak skouky to ne. Tady dole. Počkej, chilluj dole, to je tady další trio, běž nahoru. Já tam nemůžu jít. Tady je další trio. Kreklej, bajt! Dead. To za tebou, jsi namrdanej. Pust to. Ten druhý má málo, zabij ho. Má málo. Dobrý, já jsem na kus toho druhého dua, takže tě si jenom zvednout, jsem nejlepší hráč, nemáš zač. Já jsi špem mimo ty k***a. Když jsi mu dal hit hned, jak ho vidíš, mu, tak ježiš, žiju ještě. Jo, pardon, že vůbec žiješ, vole. Jo, samozřejmě. Pardon, že žiješ, ty vole. Pardon, že dávám carry, vole, zase. Dobrý, tady toho druhého jsem dosáhl, že by drilloval tím miniganem. Drill. Tak to je hodně smart. 10 hápek má jeden. Ty běží bude vole. Čím ty chcípneš? Můžeš je pushnout? AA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 A
Oh, já jsem nac***o. Violete, hlavně nechcípni. Tak. Kam já mám nějakou novou zbraň? Jo, to je něco jak ten mitigan. Já můžu přestat, ty děcka. Počkej, testuj novou. Můžu přestat, to není funny. Violete, to co je za zbraň? Jo, ta rifle? Jo, to dává 57, já mám mitickou.
to dá na stejně, to je úplně stejná jaká Starkovka, vole, nebo ta... No ale teď jsem dal jenom 38. Ono se to asi nějak musí nabít, jak ten minigun, nebo já to nechápu. Dobrý, skáču in. Obou, jsou tam oba? Já vím, vole. Jo, dám. Ježiš.